Ústav organické chemie a biochemie má 70. narozeniny a slaví jak jinak než vědeckou konferencí. V přednáškách se jednak ohlížíme za lety minulými, ale taky se díváme do budoucnosti. A protože je nás hodně, tak se sympozium koná u našich sousedů v Národní technické knihovně. Tak se pojďme podívat do Balingova sálu. Na začátku jsme měli docela dobrou představu, že bychom chtěli skloubit historii, a protože se ta konference jmenuje 70 let nebo 70 Years of IOCB and Beyond, tak jsme tam chtěli dát i to, co se teď na ústavu děje, a zároveň tam pozvat nějaké řečníky, kteří by nám řekli o různých trendech ve 3 zásadních oblastech. Fyzikální chemie, chemie a biochemie. Dopoledne jsme vyplnili osobnostmi, které nám pověděly o historii, důležitých milnících v 70letém období UOCHABu. A potom odpoledne jsme dali příležitost stávajícím juniorským vedoucím, aby přihlásili své abstrakty, a z nich jsme potom vybrali 3 prezentace. A do toho jsme vmezeřili 3 velké vědecké osobnosti právě z těch 3 oborů, o kterých jsem mluvila. A to je pan profesor Cihlář, pan profesor Basler a paní profesorka Švíle. Zajímalo by mě, s jakými pocity, s jakou náladou se vracíte do UOCHABu? No pro mě to vždycky ten návrat má několik rovin, že jo? Ta jedna rovina je ten ústav a to pracovní, ten pracovní důvod, no a druhý důvod je moje rodina, protože já tady pořád mám bratra a tatínka a s nimi se snažím vídat pokaždé, když tady jsem. A třetí je ta země samotná, že jo? Pro mě, když jsem více než polovinu svého času strávil ve Spojených státech, tak Česká republika je pro mě pořád domov a já se tady cítím více doma než v Kalifornii. Historie je neuvěřitelně bohatá a je bohatší, než většina lidí ví. Nejsou to jenom holé holátky, ale je celá řada dalších zajímavých léčiv a nových postupů a objevů. Na druhou stranu ta současnost je taky strašně zajímavá a budoucnost bude úplně senzační. Když jsem sem šla, tak jsem se nejvíc těšila na to Beyond, ale teď musím říct, že z té dopolední sekce, kdy se ukázala historie, jsem vyloženě nadšená, takže... A nejste trochu dojatá? Ano, ano, je to na mě vidět. Napadlo mě to. Ne, moc jsem se těšila na tuhle konferenci a jsem ráda, že ten historický blok tam byl zařazený, protože v jednu chvíli jsme nevěděli, jestli mluvit o historii nebo jenom o těch jakoby světlých zítřcích, ale myslím si, že ta část se velmi povedla a jsem z ní dojatá, velmi překvapená pozitivně. Historie NMR spektroskopie se na ústavu začala psát nedlouho po tom, co vlastně vůbec ta metoda byla objevená, a rozvíjí se velmi rychle, jak ta metoda na světové úrovni, tak i na Ústavu organické chemie a biochemie. Vlastně neustále je kam se posouvat. Hlavní směry vývoje jsou ve zlepšení citlivosti a rozlišení té metody, takže stále z menších a menších množství látek jsme schopni určit stále více a více detailů o struktuře molekul, o jejich interakcích a o jejich funkcích, takže máme se stále kam posouvat. Vydobil si za těch 7 dekád ústav ve vědeckém světě v Česku a možná i v Evropě své jisté místo? Jisté místo nemáme nikdo, ale je výhoda, že minimálně v některých oborech, určitě v takové té chemické biologii, na hranici mezi chemií a biologií a biochemií, a v některých oborech třeba organické chemie a materiálové vědy, určitě, když někde ve světě na konferenci řeknete, že jste z IOCB z Prahy, tak vás znají. A to je velká výhoda. To už nejste takzvaný no-name, už nejste někdo, který se musí představovat, vědí o vás, čtou vaše publikace, vědí minimálně o té adrese, a to není málo. S Ústavem organické chemie a biochemie Gilead spolupracuje dlouhodobě. Vy jste teď viceprezidentem této velké farmaceutické společnosti. V jaké fázi je ta spolupráce teď? Kam se vyvinula? Ta zásadní změna podle mě se udála někdy kolem roku 2005-2006,
kdy jsme vlastně na obou stranách se dohodli, že založíme to vědecké centrum Gileadu tady v Praze na Flemingově náměstí, a to už opravdu bylo designováno proto, že se začalo spolupracovat na konkrétních projektech, na konkrétních molekulách, konkrétních ideích, a to dostalo úplně jinou dimenzi potom, a během těch posledních 17-18 let od založení toho centra my jsme prošli několika desítkami různých spolupracujících projektů nebo spoluprací, a mezi tím se vybralo několik molekul poměrně nadějných, a jedna z nich je v této chvíli ve stádiu klinických zkoušek na léčbu HIV. My bychom rádi se stali opravdu mezinárodně rozeznávatelnou institucí, kde nejenom jako některé obory a někteří lidé, ale ústav jako celek bude nespochybnitelná kvalita a v širším oboru, v širším spektru oborů, než je to právě teď. Takže to je první věc, dělat excelentní vědu. A abychom prostě byli podobně dobrá adresa, jako třeba Max Planck. Druhá věc je, pokusit se alespoň z části zopakovat úspěch léku Antonína Holého a předtím analogu oxytocinu, nejenom jako komerčně úspěšných látek, ale jako látek, které skutečně mění svět a pomáhají lidem. A máme několik věcí v přípravě, kterými se to mohlo povést. Co byste popřála Ústavu organické chemie a biochemie k narozeninám? Ať příštích 70 let stále mají věci na Ochabu tolik nápadů a tolik kuráže tlačit své vědecké projekty dopředu, a abychom za dalších 70 let, až se bude pořádat tato konference, měli o čem vyprávět. Dneska jsme viděli hodně z toho z minulosti Ústavu organické chemie a biochemie, mnoho skvělých úspěchů, tak já bych přál ústavu i do budoucna, aby byl minimálně stejně tak úspěšný a aby vlastně na ústavu vznikaly stejně tak důležité objevy jako v minulosti, a aby se dařilo i nadále. No, do 100 let je to už jenom 30 let, takže to je skoro za rohem. A já si myslím, že ten potenciál ústavu je velký, a popřál bych mu co nejvíce úspěšných spoluprácí, protože si myslím z mého pohledu, že věda je týmový sport a i tak by se měla hrát, a ty spolupráce je velká část toho úspěchu. Hodně štěstí, hodně nápadů, aby nevyhořel, z toho mám hrůzu pořád, aby se tady zachovala ta atmosféra, která tady je při vší té kompetitivnosti a toho soutěžení, je tady pořád ta atmosféra kolegiální, přátelská, že se radujeme z úspěchů těch druhých, a to mi připadá hrozně důležité, abychom si zachovali, a hlavně spoustu bezva nápadů. Zkušenosti, inspirace, nápady, plány do budoucna. To všechno dnes na sympóziu zaznělo. Teď už je ale Balingův sál prázdný a lidé se přesouvají sem do zahrady Ústavu organické chemie a biochemie. Všichni chceme využít toho, abychom se co nejdéle setkali spolu osobně a také si popovídali o tom, co děláme, na čem nám záleží, z čeho máme radost. Takže ústave, všechno nejlepší.